Jo, tak, chvilky moje, hlavně svoje, takže já tady zase samozřejmě Johankov, asi po 150. odjíždím zase směr na jezero, jo, na jezero Budanské, potom jsem sem tady kolem Vánoc, kolem Novýho roku, dám si tatránku, kolem Vánoce, kolem Novýho roku. A my jsem noči taková běžím dělat ty kopce, to je lepší než já. Tam to je velký arber, nebo velký javor na Šumavě, nebo v obrovské straně. Tak já jsem zase si myslel, že nás osud nějak spojí. Když jsem byl na těch kanárských ostrovech, na těch velkých horách, tam na té sopce Teide, jsem slavil tvé narozeniny. A to jsem se tak krásně rozlít ve svých představách a ve svých touze vidět tě a vidět na velet nahoře, že jsem zase úplně zapomněl na veškerou realitu šedivou. No a tak jsem zase zklamaný, že jsem tě neviděl. A ty to jednou pochopíš a budeš větší. Já jsem básník, jo, a snílek a romantik a krásná krajina pro mě znamená mnohem víc než peníze nebo úspěch podnikání, jo, nebo vítězství ze sportu. A v této krásné krajině po celé Evropě, na horách, u moří, u jeze, v lesích, jsem cestoval, než jsem potkal tvoji maminku, a četl jsem tam básně a psal jsem básně. Já jsem totiž kdysi studoval literaturu, jazyky a filozofii a chtěl jsem psát. Taky jsem psal, ale uvědomil jsem si pak, že to prožívání je zatím pro mě důležitější, je krásnější. A že při tom psaní se dost často lže, že se to přikrašluje, aby se to líbilo lidem v posteli, když si dají čaj a sušenku, jako já, tady ta tranku, tak si čtou dobrodružné romány a usínají přitom. Zatímco když vystupuješ na tu sopku, nebo plaveš mořem, nebo běžíš po břehu řeky, a nebo po mechu v lese, a nebo pracuješ na záhonech, jo? A nebo vyklízíš hnůj ve stáji u koníků, nebo opravuješ dřevěnou střechu na nějaký chalupě, tak se to nedá okecat, jo? Musíš se to dělat, a nebo tě to přestane bavit. Koukej, už nám skončil ten krásný západ, červánky jsou pryč. A tak ti říkám, holko moje, z tohohle toho všeho já jsem potom se dostal hodně, hodně daleko v takových kresbách, malbách a lesnech duše. A hledal jsem vílu, to znamená dívku, holku, že jo, která by to se mnou sdílela. A i když jsem byl jako kalendářně starší poutník a mudrc, tak jsem ji našel a byla to tvoje maminka. A tvoje maminka byla krásná a měla to taky v sobě. Tohleto zvláštní schopnost vidět, se rozpíš cítit a slyšet duše lesů, duše řek, duše jezer, duše stromů, duše oblaků, duše hor. A proto jít
tě naplňovalo štěstím, že mohla být tam všude, i když byla sama. Stejně jako já, který jsem taky často takhle byl sám v těch lesích a u jezer, u moří, i když zase často jsem tam byl jako vedoucí různých sportovních kurzů nebo dobrodružství, protože jsem jako kluk a jako sportovec a svým vzděláním jako fyzioterapeut a trenér prostě tendoval k tomu pracovat tam v této přírodě a brát ty lidi ven a ukazovat jim, jak se mají pohybovat a jak je to krásný, když se prostě můžeme natáhnout a roztáhnout a vzdechnout tu duši toho jarního vánku a nebo si sednout na teplou letní nebo ještě jarní louku, že jo, když roztáhá ten síh, tak ta louka je taky pěkně uhlazená a tam zvůrčují ty potůčky v horách a tak dále. A nebo jak je to překrásný rozběhnout se za letního rána a při východu slunce se prostě protáčet a otáčet v těch paprscích, jak se ženou nad jezerem a potom až tělo se zahřeje a krev se rozproudí, tak skočit do této měkký slastní letní vody, jo. A nebo prostě lítat nahoře na hřebenech v zimě na věžkách, kde je ti taky teplo, protože se pohybuješ a je tam taková krásná studená modrá zima a úplněk a hvězdy a všechno je křišťálový a stříbený a výly z hvězd tě pohladí. Takhle to bylo třeba jednou, když ta výla z hvězd, když to byla tvoje maminka, tak je takhle běhala na těch běžkách v Alpách v jednom průsmyku, nedaleko Oberstdorfu a po takovým měsíce úplně zářila a povídá, že jsi přišla k ní, že tě má už v bříšku. A to bylo po roce a půl takovýhleho naše cestování a takovýhleho prožívání v tom celém těle a v té celé duši těch opravdových pohádek, těch opravdových obětí, které v těch pohádkách potom jsou převyprávění, že tam to obědeli, že tam víly, že jo, lesa, nebo jezinky, nebo já nevím co, nebo skřítkové, nebo draci a tak dále. Ale když se podíváš za to, jo, tak to vždycky jsou ty, jak já jim říkám, větry, ohně, vzduchy, země, louky, řeky, jo, a zvláštní povětří, který tam vládne, který jako vzbuzuje v tobě takovou náladu, jako kdyby třeba praští blesk a začne dunět a seš takový chatrči někde na Šumavě, že jo, za prášilama, jo, seš tam sám a seš takovým srubu a teď tam burácí a bouchá a blesky lítá, jo. Takže si můžeš myslet, že tam jsou draci, jo. A nebo zase, když jako je ticho a vstaneš ráno, na farmě seš a teď je tam potůček a v oknem ti bublá a ty se probudíš z krásného snění a jdeš tím lesem a všude jsou krásný takový jako momenty jemného pohlazení, protože to všechno je takový mírný, skoro bez věcí, ale je už teplo, jo, a to světlo zase ráno padá tiše, šikmo a zviditelňuje pavučiny, na ní jsou perly noci, ta rosa na těch pavučinách a ty máš prostě takovou náladu, jako by tě za ruku vedla víla do svého království, jo, do svého lesního pohádkového království. Takže tohle to všechno, jo, bylo ve mně, je ve mně a doufám, že taky v tobě. A proto já nemůžu se hádat o to, jestli tě můžu vidět, anebo jestli tě můžu povídat pohádky a psát, hrát ti na kytáru nebo na flétnu a vyprávět ti o těch cestách a ukazovat ti ty cesty. Nemůžu se prostě o to hádat nějakým takovým tím soudním procesem ve městech, kdy burácejí auta a lítají letadla a lidi jsou naštvaný a běhají sem tam a je tam stres a není možno mít tyhle ty chvíle ticha. Tohle to je opravdu veliký, veliký problém pro mě a byl i pro tvoji maminku, která byla velmi citlivá a na těch cestách se mnou
tak trochu toužila po tom jednodušším domově, bejt doma. A taky jsme ho našli a já jsem byl ochoten, když už si byla v jejím bříšku několik měsíců, už jsem byl připraven zůstat na jednom místě a věnovat se už pouze tobě a jí a mamince tvojí, Michalce, a zvelebování jaksi té naší zahrady, psaní o těch mých vzpomínkách a prostě léčení lidí a tak dále, jak už jsem to mnoho let dělal předtím. Takže, Johanko, zás pro tebe velký pozdrav, ty víš, co k tobě cítím, jako k té přírodě, a doufám, že se to k tobě jednou dostane a že budeš taky taková a že se pak setkáme, až budeš sama moct si to rozhodnout, jo. Kam ti nohy ponesou. Tak, hezký večer. Ahoj, papa.